Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a na tohleto video jsem se mega těšila, protože to bude první takový vánoční. Dneska je teda středa 24. listopadu, což znamená, že je to měsíc do Štědrýho dne. No a já jsem si říkala, že dneska zahájím ten vlog, ono je později odpoledne, venku už je teda tmám, že se stmívá hrozně brzo. No ale já jsem si říkala, že začnu natáčet z toho důvodu, že dneska chci začít péct cukroví. Mám v plánu péct rohlíčky a to samozřejmě nemůže ve vlogu chybět. Takže vás teda tímto vítám a ještě než se do toho pustíme, tak aby té vánoční nálady nebylo málo, tak jsem vám chtěla ukázat takovej malej vánoční haul ozdob a takový jako výbavy, co tady jsme si pořídili. A to jsem vám natáčela už pár dní naspátek při světle, což je fajn, že ten záběr bude o trochu lepší, než kdybych to natáčela teď. Takže se teď na chvíli jdeme vrátit zpátky do minulosti. Jdu vám ukázat vánoční haul, který tady mám převážně ze sekáče z bazaru. Nejdřív vám ukážu úlovky, které z bazaru nejsou, a to jsou teda voní svíčky. Docela jsme se rozšoupli, protože jednak jsem si říkala, že chci udělat takový ala adventní věnec, který bude spočívat v tom, že takhle na tác dám nějaký větvičky, možná ozdobě, jestli ještě nějaký seženeme, a pak čtyři takhle voňavý svíčky. Tohle je vůně taková vánoční brusinková. A tyhle svíčky jsou super, protože to je ze sojového vosku a jsou z té firmy, pro kterou teď pracuju, takže jsem na to měla i zaměstnaneckou slevu, takže jsem toho využila. Na teda adventní věnec mám takhle ty čtyři červený brusinkový. Pak jsme si ještě koupili takhle troje voňavý svíčky. Tadle je taková úplně sladionka, jak kdyby karamelová. Tadle je taková hodně svěží, taková až by řekla do citrusova. A tahle ta voní jak úplně takový jmelý, jehličí, fakt nádherně vánočně. A pak ještě tady máme dvě velké svíčky. To když se otevře, tak jsou tam tři knoty. Mělo by to vydržet vonět fakt dlouho a hořet. Tohle je vanilková. A tady asistent ukáže. Tahle je, jmenuje se Winter, zima. A ta taky voní úplně senzačně. Ani to nedokážu popsat, co ti to připomíná. Takový dřevito. Jako, no, asi jo, jako dřevo takový. Ale úplně taky krásně voní. Právě proběhla veverka po kabelu. Venku? Venku běhá veverka po kabele. No jo, to je tady častý. No a zbytek teda je dnešní úlovek ze sekáče. Jednak tenhle ten tác, který teda bude sloužit jako adventní věnec, taky samozřejmě s vánoční tématikou. Potom jsme tam sehnali tři ještě takovýhle jako plechový talíře, tácky, říkala jsem si na cukroví, na vánočku. Takový prostě servírovací sada. K tomu tady máme i takový správně kýčovitý dva hrníčky vánoční. No a rozhodli jsme se, že už si pořešíme i ozdoby na stromeček. Tak tohle je taková jako klasika háčky. Potom rolnička. Ta je úplně prďácká teda. Řetěz, nebo řetězy zlatý. A pak světýlka. Spousta světýlek, už tady testujeme, jestli svítěj. Ty ceny v těch bazarech jsou úplně jako vtipnost. Je to super. A ještě někdy bychom měli mít ozdoby. A tohle jsou teda ozdoby, které jsme koupili ještě dřív v sekáči. A máme takhle sadu červených kuliček a pak takovejhle zlatých. A ještě jsou tam taky nějaký rolničky. Takže Vánoce můžou začít. A potom jsme vlastně ještě pořídili stojan na stromeček, který nevím, kde je. Je tam v rohu. Pozor, dneska to je teda turné. Ano, takže máme i stojan na stromeček. A ještě jsem vám chtěla ukázat jeden vánoční úlovek, a to je adventní kalendář, takhle nám visí na zdi. A docela jsme to čučila, že jsme fakt jako sehnali veganský, hodně mě baví tenhle značek, ten je jako dobrý. No a těším se, adventák, tyjo, ten už jsme neměli roky. No a teď už se vám zase hlásíme současné já a chci se jít pustit do těch rohlíčků. A pro mě pečení cukroví je vždycky taková jako idylka, takže si to chci udělat hezký, zapálím si svíčku
A určitě si pustím hudbu a pro mě je taková tradice při pečení cukroví poslouchat moji nejoblíbenější kapelu Green Day. Je to vyloženě hodně vánoční a sváteční, ale prostě já to tak mám. Doma si to tuním ještě víc, to si pouštím z originálních CDček, na to si celkem potrpím. Tady mi hold bude muset stačit Spotify, no. A abych měla správnou atmosféru na pečení cukroví, tak si samozřejmě zapálím vánoční svíčku. A na pečení tomu nemůže být jako jiná než Merry Cookie. Hoř. Hoří. Veselé Vánoce. Rohlíčky mám úspěšně dopečený. Samozřejmě se to musí řádně ochutnat. Nebudu se tvářit, že to teď ochutnávám poprvé, až když mám všechny hotové, ochutnávala jsem v průběhu a je to dost dobrý. Fakt, ty se teda povedly. Za rohlíčky si teda dávám pochvalu. A musím říct, že mám docela dobrý čas, je 6:30. Takže si asi připravím 2 těsta na zítra. A to bude na linecký a na střapáče. A myslím si, že to stihnu všechno pěkně před večeří, takže to mám radost, jdu se do toho rovnou pustit. Těsta jsou na světě, mám z toho radost, ono vždycky udělá ty těsta, je taková správná makačka a posilovna. Ale to asi můžete vidět, tohle je to linecký, tohle jsou ty střapáči, to je takový kakaovo-kokosový těsto. No a já si je dám na noc do ledničky a zítra se do nich snad pustím. Ono je to vždycky lepší si ty těsta takhle udělat den předem a s odležlejma se mnohem líp pracuje. Proto já i ty rohlíčky vlastně jsem měla už ze včerejška nachystaný těsto, no a dneska jsem si udělala teda tyhle dvě. No a já už jsem si ohřála zaslouženou večeři, mám zbytek od oběda, je to jenom hnědá rejže, fazole a orestovaná paprika, takže jako nic extra, ale jsem ráda, že už to mám takhle nachystaný a nemusím nic vařit. Takže do toho já se jdu pustit a pak už budu jenom nějak relaxovat. Na něco se možná kouknu, na nějaký seriál, protože Stardance mám teď dokoukanou, všechny ty díly mám dohnaný. Teď teda naposled vypadla moje jmenovkyně, který jsem fandila, takže mám pocit, že od teď už to jako nebude pro mě zas tak zajímavý, ale koukat asi budu dál. No schválně, jestli tu někdo kouká na Stardance, tak mi dejte vědět, komu fandíte, protože já jsem fandila André a docela mě mrzelo, že vypadla. No a, ale jako nějak úplně extra zvlášť to neprožívám, mám to takový jako, že mě to baví, co teda musím přiznat, tak jako mým šálkem če není Marek Eben, takže kvůli tomu ta Stardance zas až taková srdcovka není, ale to tancování mě prostě baví na něj koukat, no. Takže tak, to ani jsem se rozpovídala, nevím proč. Pokud vás to nezajímá, tak se omlouvám. No a každopádně já se vám asi přihlásím až zase zítra. Máme tady čtvrtek a snídani. Budem si dávat bagely s avokádem, se sýrem, se salátem a pak jeden na sladko s arašídovým máslem. A ještě jsem vám chtěla ukázat vitamíny, které teď bereme, co jsme si dokoupili tady. A je to jenom takovej ten úplnej základ, více nám toho tady nechtělo řešit, a to je Dčko a B12. Obojí je teda ve spreji. A abych byla upřímná, tak to Dčko je fakt hnusný. Je to nějaká jako vanilková příchuť. Složení je krásný, jo? Jsou to prostě nějaký rostlinný oleje a přírodní aroma a tak. Ale
tohle je fakt hrůza. Ta B12, ta má být nějaká malinová a ta je naopak moc dobrá, no. Ale výhoda těchto sprejů je, že je to líp vstřebatelný, jak se to už vstřebá v té puse, že to nespolknete jako tabletku, takže to je samozřejmě výhoda. No, ale ta chuť tohodle teda, to je bída. Tak já vás zdravím dneska ještě takhle osobně, jinak včera, jak jsem říkala, tak už jsem jenom koukala na seriál, nakonec to vyhrálo takový moje guilty pleasure a to je Discovery of Witches, myslím, že v češtině je to Čas čarodějnic a já mám teďka rozkoukanou druhou sérii, ale to je takový, mě tyhle věci fakt baví, já úplně můj nejvíc retro oblíbený seriál, který miluju do dneška, je prostě Buffy přemožitelka upírů. Myslete si o mě, co chcete, ale je to tak. Takže samozřejmě i tenhle ten seriál mě dost baví, no. Takže to je jenom tak jako coming out, na co jsem včera koukala. Schválně mi dejte vědět, jestli tak někdo máte takovýhle jako guilty pleasure seriál, na který koukáte, protože říkat takový to, koukám na Black Mirror, to je hrozně snadný, že jo, protože to je prostě takový to cool a jo, je tam nějaká zásadní myšlenka, ale pak jsou takový ty seriály, který úplně jako nepřiznáte, že na nich frčíte. Takže pro mě je to Buffy a jsou to Zoufalky. To jsou takový dva moje úplně nejvíc milovaný seriály, který jsem viděla hrozně moc krát všechny série furt dokola. No ale teďka teda koukám na to Discovery of Witches, protože tu druhou sérii jsem ještě neviděla. No, takže to je jenom zase takový malý okénko. No a říkala jsem si, že vám řeknu takovej dnešní plán. Já dneska musím do práce, mám ji až teda v pozdnějším odpoledni. Dneska mám směnu od 5 odpoledne do 10 do večera. Takže mám přes den poměrně dost času a říkala jsem si, že bych pohla zase s tím cukrovým. Včera jsem si udělala, že jo, ty dvě těsta, tak bych byla ráda, kdybych dneska zvládla aspoň to linecký, že bych ho fakt chtěla upíct i poslepovat a uvidím, kolik zbyde času na ty střepáče, to si upřímně myslím, že úplně jako nedám, ale mohlo by třeba být aspoň je upíct a slepovala a zdobila bych je třeba zase zítra, ale to se uvidí, zase nechci toho na sebe nakládat úplně hodně, takže to je dnešní plán. A samozřejmě i dneska nám tady k tomu hoří svíčka, bez toho by to nešlo. A Ondra dneska hlasoval pro tuhletu Frozen Lake. To je taková svěží, ale taky voní moc, moc krásně. Těsto jsem si vyndala z lednice, aby povolilo, teď ještě tuhý a válet nepůjde. No a říkala jsem si, že vám ukážu vykrajovátka, ono sice na tom mramorovém to nejde moc dobře vidět, ale jenom tak zběžně, máme půjčený od kamarádky. A kromě takových těch klasických tvarů, jo, prostě srdíčko, čtyřlístek, podkova, hříbek, kytička, kolečko, tak tady mám jednu fajnovku a to je prostě javorový list. Takže to je must have, na to se těším. Myslím, že se bude jako připalovat, jak tady jsou takový ty, že jo, tenký plochy, ale pár jich prostě pro tu srandu rozhodně, rozhodně musím udělat. Tak nakonec jsem stihla jenom upéct, slepovat budu zítra, v troubě se mi peče poslední várka, jenom jsem vám chtěla ukázat ty javorový listy, ale s těma se fakt extrémně špatně pracuje, tak to jsem udělala jenom dva od každého, takhle jeden s dírkou, takhle jeden normální, ale je to jako prďácký, je to super, no. Ale teda pokračování zítra, přemusím do práce. No a tím, že já musím běžet, tak si budete muset na pokračování cukroví počkat na příští vlog, protože já zítra zase začnu točit další. Ale v tomhle vlogu myslím, že už je toho docela dost, takže se s váma chci rozloučit. Dejte mi vědět, jak se vám video líbilo, jak se chystáte na Vánoce a budu se těšit zase příště. Ahoj!